dole nějakého nepřítele? Příjem. Hotel 6, tady rudá váška. Negativní. Oblast je čistá. Příjem. Modrá váška to dostala. Rozumím, váško. Rudá váška ve svojí. Konec. Modrá váško, tady rudá. Hoří ti ocas. Opakuj. Vidím plamen na tvém ocase. Přistaň, než ti bouchne pod rukama. Příjem. Kurva, rudá, snažím se. Ovládání je v hajzlu. Nedokážu ji udržet. Zavolejte šestku. Zasraný čas. Hotel 6, tady rudá váška. Modrá váška zasažena. Pokouší se o nouzové přistání. Opakuju. Modrá váška jde k zemi. Silná palba ze země. Opouštíme oblast. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Kde se to stalo? Příjem. Šestko, tady rudá váška. Nad nějakými rýžovými poli. Souřadnice 25-13. Zahlédli jsme skupinu nepřítele. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Můžete pomoct, modré? Příjem. Hotel 6, tady rudá váška. Obletím to a zautočíme z kulometru. Příjem. Tady šestka. Dobře, rudá váško. Opatrně. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Vidíte posádku sestřeleného vrtulníku? Příjem. Šestko, tady rudá váška. Vypadá to, že to přežil jenom jeden pilot. Utíká do kutry. Ostatní jsou mrtví nebo vážně zranění. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Můžete pilota vyzvednout? Příjem. Šestko, tady rudá váška. Negativní. Kolem je příliš velká koncentrace nepřítele. Nemůžeme bezpečně přistát. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Přesuňte se do sektoru 24-11 a vysaďte hokince. Příjem. Šestko, tady rudá. Cože? Máme vysadit jenom jednoho vojáka? A co zbytek? Příjem. Rudá, tady šestka. Nechci tam dole zbytečně moc lidí. Hokince je dost zkušený, zvládne to. Zbytek ho bude podporovat ze vzduchu. Příjem. Rozumím, šestko. Jasná věc. Příjem. Tady je liška jedna. Ozvu se, až budu mít co hlásit. Konec.
Jihovětnamský papíry vypadají falešně.
Vyško 1, tady Rudá Váška. Vidíme pilota poblíž farmy jihovýchodně od velkého kopce. Díky bohu, našel jsem tě. Jsi v pořádku? Žádná zranění? Jsem OK. Ale chlapi, co byli se mnou, ty jsou v prdeli. Rejže žrouti už je určitě mají. Zavolám vrtulník. O mrtví se postaráme, až budeme ve vzduchu a dostaneme nějaký posily. Rudá Váško, tady Liška 1. Našel jsem pilota, příjem. Tady Rudá Váška. Dobrá práce, Liško. Příjem. Rudá Váško. Tady Liška, díky. Potřebujeme okamžitě vyzvednout. Příjem. Liško, tady Rudá Váška, potvrzujeme. Přesuňte se k nejbližší farmě a vyhoďte dýmovnici. Příjem. Rudá Váško, tady Liška 1. Rozumím, konec. Vysadni sakra z přistávací zóny, ať můžeme přistát! Ah!